Už dlouho z vysílání dvojky víte, že se na zítřek chystá velká věc, a to koncert Prumart v Lucerně. Včera oslavila své jubileum a dnes nám dovolila, abychom jí tady v blízkých setkáních mohli pogratulovat. A to se taky stalo. Proti mně sedí zpěvačka Marta Kubišová. Dobrý den. Dobrý den. Jaký jste měla včerejší den? Asi hodně náročný. Ano, takový byl hodně náročný a byl takový hodně barevný taky. Jo, vy jste od včerejška majitelkou takové pamětní listiny v podobě bankovky. Ano. Kterých se vyrobilo pouze 1989 kusů. Ano, ano. A vy jste dokonce dohlížela na to číslování. Ano, já jsem podpisovala potom ještě vlastní rukou tedy, protože on tam můj podpis je. Ale dceři tam chybělo to srdečně, to srdíčko protknutý. Tak jsem ho tam musela prostě napsat ještě znova s jedním podpisem. Ale stejně, jako to je jenom na mě dohlíželi oni, aby viděli, že co bankovka, to pravý podpis můj. No ale to jako musel být neuvěřitelný zážitek, ne? Víc jako no tak tiskárně. On to ani nebyl, protože to se opatřovalo na zájezdu, to znamená v Kladně jsem to dělala a potom mě čekal dvouhodinový rozhovor. Jasně. Vy už slavíte vlastně od ledna, by se dal říct, že jo? No od ledna ano, protože to ČRO2 to vymyslelo. Ano. Tak jo. A máte vůbec ráda oslavy? Baví vás to? No právě, že nejsem moc a ono to, ale já musím teď dělat takovou zanícenou do oslav, protože ono to vypadá pak nevděčně. Jako no, když řeknete, já jsem unavená, opravdu je to. Tak já se tohle toho snažím vystříhat, ale pak jako si opravdu udělám doma béne. A vy jste včera byli v Číně s dcerou? My jsme byli v Číně, protože jsme chtěli jít úplně do jiného spůdky. Jenomže jedna moje kamarádka prostě řekla, ale já ti musím, protože se chystá na operaci kyčle, tak říkala, já ti musím ještě předtím prostě pogratulovat, ať mám jako svědomí. Tak mi nanesla spoustu dárků, přinesla, ale až v hospodě mi to dávala. No a tak jsme, protože říkala, tak my vás tam přivezeme, no tak jsme šli místo ve dvou, ve čtyřech, no. Ale Čína je vaše oblíbené jídlo? No já jsem hlavně jako do ní nemohla teďko dlouho. Jak jsem měla tu letní operácku, tak prostě. A předtím byl covid, takže asi byla zavřená, takže teď jste tam šli po několika letech. Nebo ona snad ani nebyla zavřená, ale oni řekli, že prostě jsem byla na bezezbytkové dietě, no a tak jsem to dodržela opravdu jako. A škemrala jsem už ten sedmý týden, jsem říkala, prosím, asi to se jako nedá žít s tímhletím. Jako. No ale tak přežila jsem to. No a tak jsem se furt těšila, že si konečně dám teda zeleninu, maso a prostě opravdu všechno. Jste opravdu gurman, už teď je před obědem a trošku se mi zbíhají sliny, taky jo, bych si nějakou Čínu dala. Taky. No a já právě jsem ji včera nedojedla, takže jsem ji dostala ještě půlku do krabičky. No a dneska z toho budu mít večeři nebo oběd, co se mi zamane. Tak to je skvělé. My v dnešních blízkých setkáních samozřejmě budeme hrát také vaše písničky a začneme písničkou ano. Depeše, která se umístila v anketě našich posluchačů na třetím místě. My jsme tady měli takovou anketu, která vaše písnička se jim líbí nejvíc. Jo. A Depeše je na třetím místě, ale nebojte se, i na první místo dojde. Posloucháte blízká setkání Depeše. Vy už dlouho nespíváte, to všichni vědí, už to se zařekla, ale přesto jste několik výjimek udělala. Ano, a to například, že jste se zúčastnila vlastně natáčení písně, která se jmenuje Protože to nevzdám, kterou napsala Olga Lounová a bylo to k filmu Gump. Ano. Tak jakmile jde o zvířátka, tak to asi uděláte tak, výjimku. Ano, tak se nechám nachytat, ano. A to jste i nafotila kalendář pro Gumpa, který se prodával a ten výtěžek šel potom na dobročinné účely. No, to bylo několik let poté. To bylo až potom. Jo. No, to bylo ještě za velkého větru a za velkého covidu. Jo. A vaše láska ale k pejskům se zrodila už v dětství, to každý ví. A váš první pejsek se jmenoval Dixieland. Dixieland, no, tak to mi bylo asi 15 nebo 10, ne, 20, asi. Ale to už byl asi ten první pejsek, jako, který se jmenoval Dixieland. To byl ten první, no, tak, protože byl tam v tom statku, kam jsme chodili pro mlíko, tak tam byl prostě uvázaný na řetězu.
A já jsem jim říkala, chyběl by vám tenhle ten pejsek, ani, a tehdy nebyly nějaký mobily a tohleto. Takže já jsem to nebohlásila babice a dědovi v Budějovicích, že vezu pejska. No ale byli z něj všichni jako odvázaný. Já si říkám, že byste musela mít za celý svůj život těch psů a koček neuvěřitelné množství. Hodně. A to znamená, kde jste vymýšlela jména třeba, to by mě zajímalo. No, tak některý už měli jméno, no a některý třeba Happy Lady se jmenovala, když jsme si ji přivezli sem na Vinohrady, tak prostě, tak jsme říkali, no Happinka, přece ji nebudeme na ní řvát venku Happy Lady, no, ale tak to bylo tak, no. Víte vůbec, kolik těch zvířat jste měla? Já jsem to nepočítala, ale myslím, že to, na to, že jsem směla mít oficiálně jenom od 25 let, jako protože ten byl Jihočech, ten Dixie, ano. Tak si myslím, že jako do Dixieland jsem mu dala jméno proto, že prostě jsem nevěděla, jaký má, byl to normálně ten venkovský voříšek, no ale neměl dlouhý život, protože když jsem ho vzala do Budějovic, tak on prostě babičce se proplet jako brankou. No a skočil, protože nenáviděl traktory a zrovna v Budějovicích kolem nemocnice prostě musel projíždět traktor. No, smůla. Ale oni mi to neřekli. Já jsem furt psala, políbej Dixieho a tohleto. Až když jsme přijeli na Velikonoce, tak mi to teprve řekli, takže pro mě to byly opravdu smutný Velikonoce. Mm-hmm. Kolik máte zvířátek dneska? Dneska už jsem umírněná taková, takže mám 16-letýho kocoura, Cipise, Cipisi, Brilink, voláte na něj, Cipisi, pojď sem. Cipis, no. Nesklonujete. No, ne. A? A nebo říkám, Cipisu, kde jsi? Protože když ho hledám v tom bytě, jo. Protože on chodí spinkat, aby měl klídek, tak chodí spinkat na takový períšek, který ovšem, jako já tomu říkám, je to na bramborách. Protože tam jsem dávala takový ten pytel s těma bramborama, na to jsem dala právě. No, takže vždycky říkám, musím se podívat ještě na brambory, jestli tam není. No, no a poslouchaj kočičky. Jo, protože pes přijde, že když ho zavolá člověk. Ale Cipis taky přijde. Taky přijde, ano. A ovšem nejradši by byl v mý posteli a to nejde. A to nejde. Ona ho vyhazuje. Brilinka ho vyhazuje. To pejsek. Yorkshireka, ano. 6,5 leta. Ale jinak si rozumí. Jinak si rozumí, no. Vy díky pořadu Chcete mě. Jste byla takovým symbolem samozřejmě té záchrany všech zvířat. Ano. Když vás lidi potkávali, nenosili vám konkrétně ty zvířata na ulici? No, bála jsem se. Že to bude potom návala, to samozřejmě se nedá. No. Ale to jsem, jako když jde o zvířata a třeba o jejich práva, nebo když se ztratí zvíře, no tuhle to taky se stala hrozná věc. Já jsem otevřela dveře svýho bytu a na chodbě proti mě prostě takový dlhafuš, takhle velký. Jsem si říkala, pane bože, co to zase je. Tak jsem mu skočila po obojku, abych se podívala. No a tam skutečně tam telefonní číslo bylo. No ale teď já jsem teda nevěděla, komu volám, že jo. Takže ještě než jsem se představila, jsem říkala, prosím vás, já jsem našla psa a ona má číslo tohleto a ona říká, no to je blbec, no to je co to. Já jsem si říkala, pane, ten pes je blbec, nebo co se děje. A ono se přistěhovali ty lidi a ten její syn, asi 8-letej, 9-letej, nechal pootevřený dveře od bytu a pes se vytratil do chodby do prvního patra. A oni to vůbec nevěděli. Tak jsem říkala, zachovala jste se výborně, no tak ona samozřejmě z práce ještě odjela, aby asi synovi znova vynadala, ale ten kluk za to asi nemohl, protože byl šel ze školy, tak nechal pootevřený. Ale potom paní věděla, že volá paní Kubišová. No to asi věděla. No, To už potom došlo. Dobře, tak my si teď pustíme písničku, protože to nevzdám právě, která byla složená k filmu Gump. Ano. Jestli dovolíte, já u zvířat ještě zůstanu na chvilku, ano. Protože vy jste neměla jenom pejsky a kočičky, ale jste měla taky oslíka Nikolase. Oslíka Nikolase. A co mě na tom zaujalo? A ke všemu byla holka. Ještě mu byl holka. Jo. A proto vy jste říkala, že měl smysl pro humor, protože jsem si říkala, jak může mít osel smysl pro humor. No, tam měl vysvětlete. Smysl pro humor v tom, že jakmile jsem pověsila prádlo od garáže na břízu, tak prostě do
takových 10 minut to prádlo a dupal v něm. Prostě jemu se nelíbilo to prádlo. Ale já zase měla za poslední peníze, co jsem vydělala. Mm-hmm. Klidně se napíte. Klidně se, no jasně, to vůbec není problém. Jenomže mě také zaujalo v souvislosti s ním právě, že jo. Vy jste si ho koupila, vy jste si ho pořídila. No já jsem, oni snad mi ho nakonec dali, že jsem ho nemusela, ale přijela jsem domů a mužovi jsem říkala, tak musíme okamžitě zítra, než to přijde, musíme koupit osla z toho natáčení, ano. A boxerku. Výborně, tak se taky stalo. A oslíka, než jste ho tady ustájili potom, že asi to, tak vy jste ho vozila ve výtahu? No jasně. A jako se vešel do výtahu osel? Patře. No ale jak se osel vešel do výtahu? No krásně. Normálně, velký výtah. Jako kočár. A vy jste ho vozila? To nebyl veliký výtah. Takový ten pro 3 osoby nebo pro 4. No a jak dlouho jste ho třeba měla doma? Kde spál? No těžko jsme scháněli. Ale protože jsem bydla na Proseku, tak na Střížkově bylo pár statků, jako takových těch zemědělských usedlostí. Tak tam on se seznámil a já jsem celou domu nevěděla, co jsem ho měla, že on je vlastně holka. Jako, já jsem viděla, že je to křížový osel, který je dražší než ty normální. A vypadá stejně? Jo, měl teda kříž na zádech, to měl ten tmavší zbarvení. Ale když jste ho měli doma, tak on třeba spal jako v předsíni? Asi to no, já jsem velmi chytře, prostě jsem koberce pokryla velkýma těma jelitovýma ubrusama. Akorát potíž byla ta, že jako jakmile se přivotevřely dveře a oni prostě ty byty tam na Proseku byly řešený, takže bylo takový bytové jádro, že jo? A jakmile jste chtěla do skříně, už tam měl hlavu, jo? Takže fakt s ním bylo roztomilý soužití. A tak do 14 dnů nějak jsme to schrastili. A vy jste ho vozila i autem? Jasně. A jak moc se vešel do auta? No krásně, na zadní sedadlo. Já jsem měla Fiat 600 Dčko. A poslouchal? No to ne. To zase ne. To zase ne. A jezdila jste na něj? Ale on na mě trpěl teda, mě měl rád. Jak se to projevovalo? No, prostě, že lísal si se. Chtěl dát na mě ty kopítka, ano. A trošku to bolelo, ale nevadí. No na manžela prostě byl takovej trošku, no tak on na něj byl taky, on ho měl rád. Ale on to bylo vlastně ona. Ona Nikolas. Ona možná. Ona Nikolas. Prostě asi ho nějak prokoukla. Hlavně on, teda Niko, byl vysazený na zrzavý manžestráky. A teď si představte, že k nám přijel Karel Černoch na Slapy s manželkou a ona měla taky. Já než jsem stačila říct, nevystupujte z toho auta. Už jí kous. Jo. Kous? Kous. Do nohy? No ne, no, do těch manžestráků. On nesnášil, protože Němec nosil totiž taky ty manžestráky zrzavý. On věděl, že zrzavá manžestráka jako mu nic dobrýho jako nepřinese. No. Tak to muselo být krásný soužití. No, bylo. Tak my si teď pustíme písničku s Anetou Langerovou, která je samozřejmě vaše veliká přítelkyně, kamarádka a která také vystoupí zítra na koncertě pro vás, tedy na koncertě pro Martu. Ano, a budeme si vážím. O tom za chvilinku povídat. Takže život není pes. Posloucháte Blízká setkání se zpěvačkou Martou Kuvičovou, která se usmívá na touto krásnou písní, která právě dozněla, což máme velkou radost, to jsou takové vlastně dárky od nás pro vás. Děkuji. Já když bych se zastavila u vašich začátků, kdy vy jste vlastně vůbec zpívat na začátku úplně jako nechtěla, pak jste jednou zaskakovala v Ochotnickém divadle francouzskou písničku, kdy jste koukala do země a vlastně jste měla trému velikou. Nebo to bylo v léčebně. Léčebně těch kardiaků, víte. Aha, tak jo, já jsem to četla, že to bylo v Ochotnickém souboru. Škola a zaskakovala. A francouzský šanson. Ano, ale když vás maminka vyslala na první konkurs do Pardubického divadla. Ona jela se mnou. Ano, tak vám dala na kuráž griotku. To je pravda. To hned u toho nádraží. A chutnala. Co, asi mi chutnala. A uvolnila vás, pomohlo to. Asi, jo, no, protože jsem se v zápětí na to teda, když jsem se konečně dostala na řadu na tom konkurzu, tak jsem vymetla Bohuslava Ondráčka, on netušila, kdo to je, tak kdo sedí za pijánem, jsem říkala, dovolíte, já si to zahraju sama. No, tak
to užasli všichni, včetně mě. Tak a, takže to pomohlo. A u mě se to zastavilo, ten konkurs. No, takže jsem věděla, že paní ředitelka hned oslovila maminku a A vy jste si to doprovodila sama na piano, jo. Který jste ale z duše nenáviděla. Vy jste nechtěla hrát na piano. Ty luxemburský hity, ty jsem si ráda hrála. Jo, to jo. To oba dva s bratrem jsme, jako to nám nikdo nevzal. No ale Chopinovy valčíky, když jsem se do nich musela ponořit, tak to už bylo 11. rokem, no tak to jsem už opravdu, ale navíc, já jsem byla krátkozraká, a i s brýlema jsem moc na ty noty neviděla, takže ten vždycky, ty mi memoruješ. Jako, že mě to šlo, že jsem to dostala jednou do ucha a tak to. No ale vždycky se to proláklo, no, že v podstatě nečtu. Ale vlastně tu trému, kterou jste měla předtím, tu jste tímto okamžikem ztratila, nebo jste potom měla pořád trému i v jako životě, nebo než jste se takzvaně otrkala? Protože v roce 1966, kdy jste získávala Zlatého slavíka, tak jste údajně 14 dní nespala a tu trému jste měla velikou, dokonce na zkouškách jste i omdlela. Ano, na zkoušce šatu jsem omdlela, když jsem ty šaty viděla. Ale včera jsem je taky viděla prostě v nějakým tom starým jako přenosu Slavika. No, tak jsem si říkala, no to jsem nemusela dělat takovej ten. Ale já jsem omdlela jen tak. Asi z toho, že jsem špatně spala. Takže už to nebylo trénu. A Ginny si na mě dal pacičky, protože jsem samozřejmě to svýho vlastně oficiálního pejska Ginnyho, středňáka pudla černýho, tak toho jsem opravdu vláčela opravdu furt sebou. No. Mimochodem, když jste zmínila šaty, už víte, co se zítra vezmete na koncert pro Martu? No to právě nevím. No to je problém. To je nervák, protože já jí tu Lucernu znám, že prostě za chvilinku tam se člověk opotí a už zůstane tak až do konce zakonzervovaný v potu. Ale když budu jenom sedět, já nevím, který, navíc jsem zhubla, takže jako nevím, aby mi to nebylo velký, tak uvidíme. Tak uvidíme, necháme se překvapit a naši posluchači samozřejmě taky. Odpoledne nemusím vymyslet. Vymyslíme určitě a uvidíme to zítra. Teď si pustíme Nechte zvony znít, další vaší píseň. Ano, ano. Zrovna jsme si s Martou Kubišovou říkali, jak kolik lidí se u této písně vdávalo, Nechte zvony znít. Ano, ano. Já mám rád pro vás v tuto chvíli překvapení. Podívejte se za sebe, jaký kamarád tady stojí a kdo vám přišel dát, kdo vám přišel popřát také a pogratulovat. Dělal to pejsek s kočičkou, tenhle ten dort, to je k tobě stylový. Tak a prosím tě hlavně, zdraví, to je to jediné. Ano, děkuji. Psi a kočky jsou taky v pohodě a ať se dočkáš toho vnoučátka. Ale prosím tě, to není vůbec v režii. No ale, přála by si to. Já jsem si to přála. No. Já jenom posluchačům, kteří nás nevidí, aby věděli, kdo mluví. Přišel dlouholetý kamarád a přítel Miloš Skalka, moderátor dvojky. Ano, já tě tady vítám, ano. Miloši, ahoj. Děkuju. Můžeš k nám přisednout? Přisednu na chviličku. Ono tam má všecko teda. Ano, Marta právě zkoumá dort, který je od pejska a kočičky. Je nádherný, růžovej, opravdu překrásný. Miloši, můžeš nám tady prozradit, vlastně, kdy vy jste se seznámili a jak to přátelství už trvá dlouho? Já se toho čísla docela bojím. No. Ono to je, Martoviš, jak je to dlouho? 55 let. Jo. Rok 1967, divadlo Rokoko. Jo. Takže 55 let, je to dlouho. A Marta už ochutnala, koukám, že vy jste si rovnou blobla. No, vzala jsem si tady na tu jednu. To je úžasný. Takovou makronku. Makronku. Ano. Vy jste se ale nedávno přece... Ne, makronku ne. To ne. Tady jedno žužu. Jenom žužu. Máš ráda žužu? Mám ráda žužu. Tak než dokoušete, tak nám určitě Miloš řekne, co jste vlastně spolu nedávno na Žofíně dělali? My jsme jako Noční proud každoročně udílíme výroční ceny Legenda nočního proudu a teď 5. října, což je před pár dny, dostala svou čtvrtou trofej za 14 ročníků. Marta je rekordmanka. Dostala čtvrtou trofej, tentokrát spjatou s oslavami jejího životního jubilea, také s tím zítřejším nadcházejícím koncertem.
První trofej dostala v kategorii zpěvačka, druhou trofej dostala spolu s Olgou Sommerovou a Anetou Langerovou za film Magický hlas Rebelky a třetí dostala u příležitosti 30. výročí Nočního proudu jako zpěvačka 30letí. 4 ceny. No, tak to je úplně, no. To je opravdu neuvěřitelný. Ty ale dáváš dohromady nějakou desku, která taky vyjde. Já jsem to Martě přinesl. Marti, tohle... Jo, děkuji, já už jsem ji dostala. Ty už si ji dost vidíš. Ne, ale ne, já jsem dostala vinyl. Ano, vyšlo to v pondělí. To je i pro... Ano, jsou Ebenové. To je album, které Marta natočila podle... Heleny Rytířový. Přesně tak, fotky Helenky Rytířový. Ebeni se o to postarali, o to zhudobnění těch paší. Ano, a ano. Tady je 7 bonusů, ano, ano. Které jsem s velkou chutí vybíral a ty jsi to schválil, jo, jo, jo. Že tam ty to můžou být. Ano. A myslím, že tam je jedna velká rarita, což je píseň nedávno zesnulého kytaristy Luboše Andršta, kterou otextoval Jiří Suchý. Takže to je taková lahůdka v Martině novém zpěvníku. Jo. No ale ty jsi studnice informací, tak jo. Já bych pro vás měla možná takovou anketní otázku pro oba dva. Jo. Anketa bude. Taková jako anketní otázka napadlo mě, jestli existovala nějaká písnička, kterou třeba Marta nechtěla zpívat a pak se stala hitem. Byla nějaká taková? No, byla. Byla. A víte oba dva stejnou, já řeknete oba dva. Dáša, viď? Ne, já ne, mám jinou. Ty máš jinou. Já mám jinou. Ono toho bylo víc. A já tě navedu. To je píseň, kterou ty jsi se původně zdráhala naspívat, že ji naspívali už všichni. Jo. Pak si ji naspívala, Vašek Hybšti skroutil ruce, řekl ti, že to máš zpívat na dechu. Ano. No jo, tu jsem nechtěla. Volám na shledanou. Já jsem si říkala, to je takový laciný, takový šlágr to byl. Já jsem ho znala, že jo, ale... Říkala jsem si, no přece do tohohle toho nepůjdu. No a ten Mašek potom vítězně říkal, víš, to je nejoblíbenější písnička někde na nějakým... No ale žebříčku. Pozor, také nejoblíbenější píseň, což je neuvěřitelný, no. Václava Havla. Z tvého repertoáru. No právě, to jsem no, taky... No vidíte, a kruh se nám uzavřel, takže no, to je správně. Stalo se. Miloši, my moc děkujeme, že jsi přišel popřát. Já děkuji Martě ještě jednou. Hlavně ti chutná ten dortík. Ano, no ne. Tak děkujeme moc, my si zahrajeme, časy se mění. A ve vysílání dvojky byl právě Miloš Skalka. Děkujeme. Posloucháte Blízká setkání se zpěvačkou Martou Kubišovou. Je tady stále veselo ve studiu, přiznám se, že to je taková krásná oslava vašich narozenin. Dospívali nám Golden Kids, samozřejmě časy se mění. A já si datum 1.11. pamatuju hlavně podle toho, že má Marta Kubišová narozeniny. Potom, že musím přezout zimní gumy. Ano. A potom, že vznikly Golden Kids. No já furt přezouvám. Já furt se zdá, že furt, jako si mě volají z pneu servisu a furt mi nějaký datum mi dá. Tam zpátky. Jaro léto. Je to tak. Ale také prvního právě vznikly Golden Kids. To jste dostala taky jako dárek narozeninám tehdy. Jak se to seběhlo? To se seběhlo, a já nevím. Tak já jsem měla jako to nalinkovaný, než jsem dorazili Rusové, tak to 68. 21. srpna, tak jsem to měla nalinkovaný malinko jinak. Ale vzhledem k tomu, že tedy Rusové to tady ucpali, jako, tak bylo nutné jednat v možnostech, jako nutné jako se přizpůsobit tomu ucpanému prostoru. No, takže asi Zdeněk Rytíř a Bohuslav Ondráček by mysleli, že teda jako vznikneme. Ale přitom my jsme v tom divadle už dávno zpívali Mephisto a my tři. Jo? Nebo teda ne všichni dohromady, ale třeba solově. Vy jste tehdy hodně cestovali, byli jste v Paříži. Jo. A tam jste se setkala... My jsme byli na Midém taky, dvakrát na Midém. No. A setkala jste se v Paříži tedy s Aretou Franklin? Nesetkala. My jsme byli pouze... No já vím, to je špatně. Ale my jsme... Ale bylo by to hezký, pojďme říct, že to tak bylo. No bylo by to nádherný, že my jsme stejný ročník totiž s Aretou Franklin. Ale ona právě nedokončila ani tu šňůru, prostě jak měla prostě ty velkoměsta, tak to už toho měla taky plný zuby. Uh-huh. Toho zpívání. Ono totiž tyhle ty věci jsou strašně náročný. Jako, ale my jsme hlavně byli u toho nahrávání, u té desky, kterou já jsem si přivezla domů a mám ji do dneška. Takže jsme tam pleskali a přitom jsme teda byli, protože tam tenkrát byl i
jo, jak ten prostě, co nosil ten Girardiák, Chevalier, tam byl taky před náma asi dvě řady. No prostě byla to taková smetánka se na to sešla. To muselo být opravdu bylo to úžasný. Opravdu veliký zážitek. Ano. My si teď pustíme vítěznou píseň naší ankety, která tady probíhala na Dvojce. Jak už jsem na začátku říkala, že Depeše byla na třetím místě a na prvním místě, tipnete si. No, to si typnu, Modlitba. Samozřejmě, zaspívají. Zaspíváte i vy, teda jsem chtěla říct, Aneta ji zaspívá zítra na tom koncertě, pochopitelně. Ano. Protože vy jste jí tu píseň takzvaně předala. No, předala. Zdráhala se? No, Aneta, bála se? Ona je tak hodná, tak obětavá, že teda ona by snad kvůli mě zmezla tam na tom balkoně. Teda, myslím, jako na tom balkoně Národního divadla, rozumím, co jsem ji viděla. A já na to koukala, teď jsem dejchala za ní v podstatě. A říkala jsem si, páni, takovej vítr, taková zima. A ona to dá bez kapely. Fakt si toho moc považuji. Ano, že zítra ji uslyšíte v Lucerně naživo. Ano. A teď si poslechneme vás. Modlitba pro Martu. Já kdybych se ještě dostala zpátky k tomu roku například 78, tak vy jste naspívala v bytě Jaroslava Hudky lidové písně pro švédské vydavatelství. Ano. Jmenovalo se to Zakázaní zpěváci druhé kultury. Ano. A vy jste zpívala jakou lidovku? Já jsem jich zpívala asi víc. Tam bylo takový 4-5 určitě byly. A jmenovalo se to Zakázaní zpěváci druhé kultury. A vy jste to zpívali u něj doma? No, u něj doma v kuchyni. Protože asi větší byt nebyl k dispozici. Ale hlavně oni zatahli takhle. Já jsem se z toho hroutila teda během té chvíle, co jsme to nahrávali, protože jako neviděla jsem na Jardu. Takže nedalo se jukat jako za tu portiéru, ale ten Švéd říkal, samozřejmě anglicky říkal, nebojte se to, výborně to dopadne, protože my to proženeme nějakýma strojema chytrejma. No a pak, když mi to přišlo, ovšem Bonnie, jako v obálce Bonnie Tyler, tak já jsem koukala, to jsem tedy opravdu nečekala, že to vyzní tak jako dobře a vůbec nevadilo, že to je jenom s kytarou a provést to prostě hokejista nějaký japonský nebo čínský nebo něco takového. A co to bylo za projekt, že ve Švédsku měli takhle zájem o české lidové písně? Jiří Palas to tam dovez. Aha. Jo, ten už tam trčel někde na správném místě a ten už to jako... A když jsme u toho Zakázaného období, tak vy jste ještě s Golden Kids natáčeli film Reví pro následníka trůnu. Ten tady teda... A tam potuď právě jsme si koupila tu boxerku a toho Nikolase. Z toho Zimoviště. Ale ten film tady nikdy neběžel. Běžel prej tady, jenomže oni prostě byli tak netaktní, že v podstatě já jsem vyjížděla na někam už tady zpívat tady v Čechách po revoluci. No a oni mě řekli, že jenom ten den se to dá prostě jako to německý přespívat zpátky do českýho nebo takhle. Jsem říkal, no to prostě nejde, takže na to nemají peníze a čas, tak prostě ať to nechají v originále. No tak se to prej tady odehrálo v originále, no. Já nevím, jako... No to vůbec nevadí. No. Ještě v roce 70 jste naspívala úplně poslední nahrávku, kde máš ten dům a ten v Loděnicích teda skutečně tento single se jako sešrotovali. To jste někde napsala taky. Že tento single není, ten se nenašel nikdy. Já jsem si říkala, jestli tam nebyl tehdy nějaký záškodník, který by to schoval. Ale určitě byl, těch se našlo hodně záškodníků. Dobře. No. Paní Kubišová, vám moc děkuji. Ještě jednou vám gratuluju samozřejmě k narozeninám. Děkuji, že jste přišla. Děkuji, já jsem taky ráda. No. A určitě si užijte ten zítřejší koncert, protože tam budete mít spoustu kamarádů. Ano. Přijde Vašek Neckář, s tím jste si volali včera. Ano, ale právě on je technicky taky tak zdatný, asi jako já. Teda mě to tak připadá. Jo. Jako s tím telefonem myslíš. Když nemá prostě u sebe syna, tak zřejmě taky v tom trochu plave. Dobře, no. Tak na ty se můžete těšit. Pochopitelně já mám jenom, takže vám děkuji. Mějte se moc krásně. Nemáte zač. Na shledanou. A já mám ještě spoustu upozornění ještě pro naše posluchače.
posluchače, protože i zítra budou blízká setkání a v nich bude zpěvačka, a to Jana Kiršner, která vám také dneska, respektive zítra večer zaspívá v Lucerně. Bude to v Radiokafé, takže určitě všichni můžete přijít a do té doby dál poslouchejte Vysílání dvojky, kde mimo jiné pokračujeme v oslavách právě narozenin Marty Kubišové. Ranní dvojka své vysílání nazvala 80 minut s Martou aneb 8 veršů jedné básně. A budete moci dokonce vyhrát originální noty k písni Oh Baby Baby s vlastnoručním podpisem. Já jsem na to dohlédla, Marta Kubišová to skutečně podepsala. Před chvilinkou podepsala. No a večer pochopitelně koncert pro Martu živě z Lucerny, a pokud vám to uteče, tak se nebojte, protože to zůstane na stránkách dvojky. Mějte se moc krásně, přeji vám krásný den. Já naschledanou. Taky naschledanou. Český rozhlas dvojka. Rádio, které vás baví.